Rádio One. Žiadne keci ráno. Rádio One. 11 hodín, 4 minúty zo štúdia Rádia One. Krásny štvrtok želá Niky. Veľmi sa teším, že vám môžem už o chvíľu ponúknuť rozhovor s jedným veľmi inšpiratívnym človekom, Richardom Krajčom, hercom a lídrom kapely Krištof, lebo som za to stretnutie s ním skutočne veľmi vďačná. Všetko bude, ale až po pesničke. V kouře, namačkaná bez ostychu, v zástup živočichů, jako jas dálkových světel, jako nad talířem večer mi mizíš a mizíš někde dávno, si láska, co mě škrtí, já na pokraji smrti, ve svém paralelním světě toužím po odvetě a křičím. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, ať prším ještě. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, ať prším ještě. Slova jsou jen kapky deště. Jako touha sklem, co neprorazí nekonečné břehy, z kufry plných něhy. Zvu obchodníky s deštěm, chci koupit to tvé ještě a slyším v rozestlaném tichu zvuky autoplánů, co unáší tě ránu. Si tečka v kalendáři, co na dosmrti září a křičí. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, ať prším ještě. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, ať prším ještě. Slova jsou jen kapky deště. To bol obchodník s dešťem v podaní kapely Krištof, ktorá sa presne pred týždňom predstavila v Bratislave po boku Desmodu. Na netradičnom spoločnom koncerte nás zaznela aj táto skladba. Spojenie Krištof a Desmod ako? Já myslím, že to byl nápad promotéra. Ten koncert chtěl dělat už o prázdninách, akorát, že já jsem se na jednom z koncertů, který jsme měli v Čechách, zranil, takže se to přesunulo na september, na září a chtěl velkou českou a velkou slovenskou kapelu, takže se, myslím, on rozhodl pro Desmod. Dobre, že si spomenul to zranenie. To bolo poprvýkrát v tvojej kariére, čo sa také, čo si stalo, alebo sa ti to stáva nejako pravidelne? No nebylo to poprvé, bylo to podruhé, takhle jako vážně. A já tam trošku řádím na tom pódiu a furt skáču a to. A když těch koncertů je hodně, tak asi ty lítkové svaly dostávají trošku zabrat. Takže se mi občas natrhnou ty lítkové mikrovlákna svalové. A pak vlastně nemůžu jakoby došlápnout na tu nohu a bohužel se mi to při jednom výskoku v Kadani stalo a když jsem dopadl vlastně na nohu, tak jsem už se nemohl pohnout potom. A to bylo vlastně 4 dny nebo 3 dny před tím koncertem. Tak už je to podruhé, takže jsem se rozhodl, že to budu muset nějak jakoby asi řešit, protože jsem to nějak jako neřešil, vždycky jsem tomu dal jenom čas, ale pravděpodobně bude
přišla chvíle, kdy to budou muset řešit s nějakým odborníkem. No, to znamená, že začneš viac cvičiť a posilňovať ty svaly, alebo menej řádiť na pódiu? Řádit méně ne, to by mě přestalo bavit, ta muzika, ty koncerty, takže spíš musím najít někoho, kdo mi poradí, jak s tím zacházet, aby to bylo v pořádku. Ešte sa spýtam na ten Desmod a na slovenskú hudobnú scénu. Sleduješ si trošku dianie, čo sa tu deje, aké sú tu kapely, alebo ti tie správy chodia len tak sprostredkované? No tak trošku jo, samozřejmě. Ale musím říct, jako, že většina z nás, jakoby českých muzikantů, vnímá tu slovenskou scénu spíše přes české festivaly. Takže to, co je úspěšné jakoby u nás, tak jako zaregistruje mnohem rychleji a mnohem víc. Takže třeba Horký že slíže je kapela, která je asi v Čechách momentálně top z těch slovenských interpretů, nebo teďka navrátivší se Iné kafe, že člověk ví, jako že fungujou. Obecně, když se bavíme třeba i s klukama z No Name, tak vždycky říkali, že jezdí více hrát k nám, než aby hráli vlastně tady. Takže víme, jakože, jaká je ta klubová scéna na Slovensku a tak. Samozřejmě známe Inti Smile, známe Desmod, ale to jsou zrovna dvě kapely, které jakoby do Čech zase tak často nejezdí. Rádio One. 11:16 Rádio One doznieva Rihanna, no a my pokračujeme v rozhovore s Richardom Krajčom, hercom a lídrom úspešnej českej kapely Krištof. Vy máte nejak veľa noviniek, čo som tak rýchlo čekala vašu webovú stránku, tak nejaký nový klip s Tomášom Klusom? Jo, to je pravda, ten jsme pustili vlastně, řeknu si datum radši, ne, než včera. Myslím, že 10. září jsme pustili vlastně nový klip k poslednímu singlu z alba Inzerát, což už je 4. single. Je to duet, který se jmenuje Cesta. A my jsme tu písničku zároveň propůjčili novému českému filmu, který bude mít premiéru v listopadu, v novembru. Nejen teda jako v Čechách, ale současně i na Slovensku. A jmenuje se Křídla Vánoc. Takže jsme vlastně trošičku otáleli s tím singlem a je to paradoxní, že vlastně ta písnička se stala v Čechách hitem dávno předtím, než ji začali hrát rádia, protože si ji prostě lidi zamilovali a začali z ní dělat covery a házet to na všechny možné sociální sítě a vlastně ta píseň měla největší poslechovost z našich písní dosavadních na YouTube, aniž bychom na ní dělali klip. Takže ona se žila takovým svým životem a my vlastně jsme se rozhodli ji pustit oficiálně až vlastně teďka 2 měsíce před premiérou toho filmu, aby to spolu tak jakoby navázalo. No a ten klip je jednak takovým sestřihem toho filmu a jednak takovou iluzí o lidech, kteří jsou tak trochu v televizi a tak trochu nejsou. Je to takové trošku jako je možná pro někoho matoucí, ale je to o těch tužbách a o tom, že ne vždycky být tam, kde zrovna jste, je to, co chcete. A možná, že tam, kde zrovna nejste a chtěli byste tam být, tak to možná není to pravé ořechové. O tom vlastně vypráví i vůbec ta píseň Cesta, že jo? Že ta vypráví o 2 cestách, které jsou v tom životě většinou a nikdo neví, která je ta správná. Takže je zvláštní, jak strašně moc lidí, alespoň u nás, se vlastně s tím stotožnilo a kolik lidí nám píše, že vlastně v tom našli svůj život, svoji cestu, to, jakým způsobem vlastně oni s tím životem zacházejí, tak to nás hrozně těší, protože je to původně písnička, která na desce neměla být. Já jsem ji složila, když jsme vybírali nové věci na desku, tak jsem ji původně klukům ani nehrál, protože jsem si říkal, že je asi příliš osobní ta zpověď. A pak jsem jim teda tu píseň zahrál, že jim to aspoň zahraju. No a kluci mě okamžitě začali bombardovat, že ta písnička prostě na té desce musí být. Takže tam nakonec se objevila. Takže dvojnásobné zadozučení a taká filozofická otázka, ty jsi na té správné cestě? No to právě nikdy člověk neví, že jo, na jaké cestě vlastně je. To se tak jako dovídá, myslím, že zpětně v tom svém životě. A
ale vždycky se každý snaží, aby ta jeho cesta byla ta správná. Pak se třeba omlouvá některé kroky ale moje životní kredo je, že všechno je tak, jak má být. A že by člověk neměl litovat těch věcí, které prostě jsou za ním, protože když jsou toho pozitivnějšího charakteru nebo toho negativnějšího, tak vás vždycky posílí, někam vás posunou na té vaší životní cestě. A je hrozně důležité mít prostě tyhle ty zážitky, prožitky, ty věci, které vás klidně srazí na kolena, ale které vás vlastně tím posílí, protože musíte vstát a musíte jít prostě tím životem dál. A Tomáš Klus, to rozhodnutie na neho padlo nejak hneď, alebo to si vedel, že to bude Tomáš Klus? Tomáš Klus, když jsme ho oslovili na tu píseň, tak ještě nebyl ani Stříbrný Slavík. Prostě to byl kluk, který už šel pomalu nahoru a když jsme ji napsali vlastně, tak rozhodli jsme se, že na té desce bude, tak jsem mu to poslal. Bylo to asi 2 nebo 3 měsíce předtím, než vlastně začal bodovat v těch anketách, on řekl ano. A než jsme tu desku natočili s ním, tak se stal stříbrným a posléze zlatým slavíkem. A já jsem vlastně ho oslovil, protože jsem měl pocit, že on je zrovna ten kluk, který do toho showbiznesu zrovna vstupuje a že se objeví na spousta křižovatkách a spousta cestích, které ho někam povedou. A bude prostě na něm, jakým směrem se vlastně vydá, tak jak ta píseň začíná, tím směrem, tou cestou prý bych dávno se měl dát. Takže jsem si říkal, že on je takový ideální jako partner pro to zpívání. No a možná si ho ta písnička vlastně vybrala sama, protože tam vlastně je i verš v druhé sloce, že člověk stojí na křídlech slavíků a vlastně už ze zvyku se přestane zbytečně ptát na to, jestli je vůbec nějaká cesta správná, jestli to, co dělá, je správné, protože jsou okamžiky, kdy se člověk přestane ptát a má pocit, že ví všechno a že dělá všechno správně. Takže si myslím, že ta písnička si ho vlastně tak jako trochu našla sama. Rádio One. Žiadne keci ráno. Rádio One. Všetky hity. Rádio One. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Potichu krást, jen tvůj stín za záclonou, když tužby ve mně tonou. Jsem skrytý mezi patry vysokých jak Tatry a zmást. Tvůj pohled do kukátka, den je dlouhý, noc je krátká. Jsi důvod pro sonety vrytý v kastaněty. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Tiše se snést a vpít se do koberců, jak poslední ze šílenců. Osahat tvé stěny jako kousek pěny po tobě stéct a v podkolení Jance spát jako lupič v bance. Si důvod k odpovědi, proč jít ke zpovědi a lhát a kát se přitom na dvakrát. Lhát a stát dál v příšeří. Lhát a každým porem těla sát vůně spod dveří, tvé vůně spod dveří. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď. Přes vlny Rubikonu k tobě víš, jako když stoupá rtuť. Skrz amorový šípy ucítíš, jak se ti napne hruď.
Po 11:30 Krištová skladba Rubikon z rovnomenného albumu z roku 2006, takže Rubikon. Aktuálne má však kapela vonku už nový album s názvom Inzerát. No a viac nám o ňom prezradil Richard Krajčo osobne. O čom je Inzerát, keby si to mal tak zhrnúť pre niekoho, kto ho ešte nepočul? Tak o čem je, se úplně říct nedá, protože je tam prostě 10 písní a každá má svůj příběh a svůj vlastní život vlastně. Ale když bych se obecně bavil o tom albu, tak my jsme věděli, že po těch 6 deskách, které jsme vlastně už natočili, 6? Kolik jich máme? 6? Tohle je 6. vlastně, že? Takže po těch 5 deskách, po těch... No to je pravda, to připravím. Ale po těch 5 deskách a po těch 12 profesionálních letech a po těch 20 letech spolu, že prostě musíme něco změnit, protože jsme se dostali do bodu, kdy už jsme jakoby vlastně sami sebou trošku otrávení. Ten český rybníček je pořád jakoby hrozně malinký, že jo? Sice je větší než ten slovenský, ale pořád je malinký. No a tak jsme se rozhodli změnit opravdu všechno od základu. Že jsme vyměnili úplně všechny lidi, se kterými jsme spolupracovali. Poprvé jsme se rozhodli hledat producenta v zahraničí. Našli jsme si Jarona Fuchse, amerického producenta, který dělal s velkýma světovýma hvězdama. A byli jsme rádi za to, že vlastně tu naši nabídku přijal. On nás toho strašně moc naučil a to všechno, co jsme prožili prostě jakoby za ten rok a půl, nás úplně jako restartovalo. Takže jestli bych mohl říct něco o té desce obecně, jak si myslím, že to je taková restartovací naše deska, je pravda, že vlastně díky, že ona má v Čechách obrovský úspěch a že my jsme vlastně díky ní se dostali do absolutního jakoby středu zájmu na českém hudebním poli, což nás hrozně těší, protože jsme nejen dokázali vyprodat halové turné, ale prostě když přijdeme na nějaký festival a musíme hrát zrovna v 1 hodinu, protože v 8 hrajeme někde jinde, tak v 1 hodinu je podporujeme 10 000 lidí. A takže se strhla taková lavina. A my jsme za to strašně rádi, ale taky víme, že jsme si to docela oddrželi a že ta pozitivní energie, kterou jsme do toho dali, do té tvorby, jsme opravdu poprvé skládali jako celá kapela. Absolvovali jsme x soustředění, kdy jsme skoro rok připravovali to turné, kdy jsme se soustředili na všechno, aby všechno bylo dokonalé od klipů, po grafiku, po styling, kdy jsme si říkali, už to musíme začít dělat prostě jako to dělají ty kapely venku. Takže se nám to vyplatilo a ono to vypadá, že se to těm lidem líbí a že se nám to teďka fakt vrací, no. No a zrejme sa vám to asi aj podarilo, lebo ja som niekde našla taký článok, kde vás prirovnávajú, kde vašu show kapely Krištof prirovnávajú ku Coldplay. To je dobrý, my máme Coldplay rádi a já si myslím, že to je momentálně asi jako nejlepší live koncertní kapela. A tak jsme jako rádi. My jsme hrozně rádi, že vlastně psali o tom našem turné, že se jedná opravdu o nejlepší český koncert všech dob. Tak to si myslím, že některé naše kolegy nepříliš potěšilo, ale nás to potěšilo velmi. Tak teší to aj mňa, že teda môžem sedieť u vás v šatni. Ďakujem veľmi pekne. Ale predsa Coldplay, je to aj taká nejaká inšpirácia možno? Zvyknete sa pri tvorbe inšpirovať nejakými zahraničnými megakapelami? Tak já myslím, že určitě každý člověk něco poslouchá, toho nikdy nemine, když to by člověk nesměl poslouchat žádnou hudbu, že jo? Ale vlastně ten náš rejstřík je tak jako pestrý a každý vlastně z té kapely poslouchá něco jiného. Že potom v tom finále je to takový mix nejen těch kultur, které máme v kapele, ale vlastně taky toho všeho, co všichni mají rádi. A já si myslím, že neexistuje kapela nebo interpret, na kterém by se všichni shodli. No, a to je vlastně jakoby to pestré. A každý z toho svého ranku tam nakonec něco jakoby přisype. Radio One. Žiadne keci ráno. Radio One. Všem strunám řeky touží
kapovým loužím jejich břeh, signálu antén, sklon střech a pustit úzdu kormidlům, aspoň potápěčem venku se stát, chytit svoji vlnku, s ní se prát, z krabičky mýdla, mít dvor a sjíždět vanu bez závor. Tak nějak málo tančím, zpívám, brečím, líbám, marně si hledám teď. Jsem prý dospělý a to je svět, když je ti přes 30. A v umyvadle tůni chci mít, v solničkách za zvůni majáků, ze starých školních pijáků, postavit záchranný člun a velerybu latně v dlani skrýt a hloubku moře na dně talířů, ve skafandru z halířů, vyrazit v ten správný směr, tak nějak málo tančím, zpívám, brečím, líbám, marně si hledám teď. Jsem prý dospělý a to je svět, když je ti přes 30. Taky jak málo tančím. Taky jak málo líbám. Taky jak málo brečím. Taky jak málo zpívám. Do tretice z Rádia One kapela Krištofa, posledná časť rozhovoru s jej lídrom Richardom Krajčom. Síce sme si dali skladbu Tak nejak málo tančím, no on na pódiu rád tančí a blázni sa a tým mi niekoho veľmi pripomína. Pre mňa si taký český Jared Leto, aj tým, že teda spievaš, si úspešný aj spevák, aj herec, hudobník, on takisto pre mňa, řádíš na pódiu, on tiež, tak čo na to hovoríš? No, jejich show, tu poslední, kterou oni vlastně jeli, tak jeli půl roku po nás. A vlastně to všechno, co jsme předvedli my v Čechách, včetně konfetovačů a obrovských balónů a nevím čeho všeho, tak my jsme s ním přišli první. Já si dělám samozřejmě legraci, i když je to pravda. Ale nemyslím si rozhodně, že by nás někde viděli. My jsme jenom využili prostě všech těch vymožeností, které dneska jsou. A já jsem hrozně rád, že jsme vlastně opravdu v Čechách dokázali předvést to, co teď je ve světě trendy. To, co sebou vozí Coldplay, nebo to, co sebou vozí 30 Seconds to Mars, což je pro nás dobrá vizitka, že jsme se tomu dokázali vyrovnat. Nemáme teda ještě na Pink, aby jsme lítali prostě kolem té arény, to je asi už jako nad ty finanční možnosti, které v těch českých produkcích jsou, ale jsem rád, jako, že jsme opravdu tu show mohli udělat tak, že byla srovnatelná s těma zahraničníma kapelama. Tak tam by som si dávala pozor aj na tie nohy v tvojom prípade. A dobre, spýtam sa ešte na herectvo, lebo to je asi klasická otázka, ktorú ti každý dáva. Ako sa to dá zvládnuť? Možno to robíš tak ako Jared Leto, že buď nakrúca, alebo hrá? Dá se to tak říct a hlavně já vlastně už jsem 7 let manažerem kapely. Takže a my s kapelou se, kromě toho, že teda jí máme hrozně rádi a snažíme se jí věnovat co nejvíc, tak s ní taky trošku pracujeme jako s firmou a ta kapela má svoje bloky a vždycky ty koncertní bloky něco přerušuje a to jsou vlastně okamžiky, kdy se vracím třeba k herectví, ať už k tomu divadelnímu, nebo občas něco natočím a snažím se to takhle vyvažovat a tím, že třeba ty koncertní plány Krištofa znám na rok a půl dopředu, tak tím pádem můžu jakoby plánovat třeba i nějaké herecké aktivity. Máš to nějaké režisérské aktivity? Já toho mám tolik jako obecně, že nechci dělat už nic jiného. Mně stačí jakoby ta manažersko-producentská práce u kapely a musím říct, že to herectví vlastně dneska beru spíš jako koníček, než i když vlastně to je mé povolání, v podstatě dá se říct, tak je to ten koníček, protože moje srdce bije mnohem intenzivněji a silněji
tady s tou bandou těch mých kamarádů, tak žádné zatím jiné ambice jako nemám. Zrežíroval jsem si pár klipů, ale většinou pro nás. I vlastně tu cestu poslední jsem spolu režíroval, ale že bych se pouštěl do něčeho víc, to rozhodně ne. Rádio One. Žiadne keci ráno. Rádio One.